No skoro dalej przychodzi, to jest dobrą recytację. Ja sam na osobności, ale nie byłem spiewcami, a proto wiążmy ruch z nazwą muzyka. Na nas, abychom przyszli na to, bo si spełnili swoje tajne przanie. Jakim to muzyka bude? Dáma na kolik? Co jste říkal? Co říkal za chlap? Oda na kometu. To je pára pro magnetu. Takže, co si zahrajeme? Ty, já teď mám muzikál o magické cestě bratrů Pospíšilových, vole, k 20. titulu mistrů světa. To je nápad, co říkáte? Královo Polská Brno. Je to tak? No. Tak jo, muzikál s názvem Jan a Jindřich Pospíšilové je 20. titulu přišli. Tak určitě nejde, budou bratři Pospíšilové. Bratři Pospíšilové asi bude Igor a Michal, že to tak dobře jde spolu. Jan Jindřich Pospíšil, už by si měl pospíšit, tento muzikál se chystá, se chystá. Kde se to konalo, tohle mistrovství v Bolloví, to už se asi skoro nikdo nedoví. Jo, kromě pár lidí v hotelu Borliš, za koho zapřáli svoji zřeš. Tak, začíná nám muzikál pauza. Muzikál, prázdná se muzikál, jak Jan Jindřich Pospíšilové vyrazili pro svůj 20. titul, titul mistrů světa v kolové. Začínáme právě teď. Já jsem Jan a zápas ještě už rozehrát. Já jsem Nitra, já jsem Jan, zápas jenom zehrát. Si to hrozně jmenuje, já jsem Štamajer, ty jsi jeho bratr. Takže jsem taky Štamajer, to je fajn. Ty jsi Hotan, já jsem Hans. Ty jsi Hotan, já jsem Hans, to zpětně ti řekl, já jsem dobře slyšel, jenom jsem to zopakoval. Nazdar! Servus. Guten Abend. Guten Abend. To jsou ty obávaní soupeři, víte? No co já vím, už jsme s nimi mnohokrát hráli. Děkuju ti, zatím skutečně sklerózou netrpíš. Já když jsme viděli do šachty na kole, tak jsem se flákl o fitro, promiň. Já vím, a taky jsi dostal balón. Já vím. Tebe fláknul balón do té tvé palice, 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 ale díky tomu zvítězili jsme velice, velice, velice. Ještě že jsem, ještě že jsi, jsem se narodil. Ještě že matka naše našla na potrat. Jo, na potrat! My jsme mistři světa mnohokrát. A kdyby šla na potrat, tak aj jsme dneska nemohli hrát. Nic bez fajny, bez toho jim já. On byl bratři Pospíšilové. O, nic. Nein, kaput. Kaput? Ok. Já, i vás. Tak. Dupis, ty cikrli, dupis, ty cikrli, dupis, ty cikrli, vajs. Dupis, ty cikrli, dupis, ty cikrli, vajs. Vajs. Dankeschön, bitteschön, dankeschön, guten Tag. Guten, guten, guten.
Abel. Lilo. O, Lilo. Víte, kdo my jsme? Ich bin Oskar Steinmeier und das ist mein Bruder Hans Steinmeier. Wir sind Zitronenschuppen und Unfair. Das Büro, nein, hier ist keine Büro. Ja. Ja. Poslechni německý cyklisto, bohužel nemím trochu řeč u nich, ale zase umím střílet s kolem kolik řeč. Já ti taky nerozumím, a co má být, nikdo tu ten več budeš muset za chránit.